ale já myslím, že také Oscar Pistorius zaslouží pozornost. Letos vylepšil svůj osobní rekord už na 45.07. Startem na mistrovství světa si splnil velikánský sen. Teď je před ním ale ještě další úkol. V Londýně chce startovat nejenom na paralympijských hrách, ale také na olympijských hrách mezi atlety bez handicapu. Také Oscara Pistoria jsme viděli letos v Ostravě. Starty, to je jeho slabina. Na protézách se nedá tak rychle běžet, pak už ale srovnává krok se soupeři. Zatím velmi dobře běží Greg Nixon v dráze číslo 6, také Germain González v 5. dráze a Rondel Bartholomew v dráze číslo 4. Teď uvidíme, až závodníci vyběhnou do cílové rovinky a srovnají se handicapy, kdo je na tom nejlépe. Vypadá to na Jamajčana Gonzálese. Ano, Germain González v 5. dráze a dopředu už jde také Rondel Bartholomew z Grenady a Jonathan Borlé ve 3. dráze. Připomínám, že postupují přímo pouze 2. Bude to Jamajčan a společně s ním asi Belgičan. Vypadá to, že Jonathan Borlé napodobí svého bratra a zajistí si přímý postup. Čas vítězného Gonzálese 44.99, zatím tedy bez cílové fotografie. 44.99 už je potvrzeno. Na druhém místě tam se bude teď kontrolovat asi i ten protizáběr, protože nad cílem jsou cílové kamery 2. Každá snímá doběh z jiné strany, tak aby bylo možno opravdu přesně určit, kdo byl v cíli dřív. Ale já věřím, že Jonathan Borlé to stihl. Asi ano. A už je to i potvrzeno, Jonathan Borlé 45.14 a postupuje Rondel Bartholomew 45.17. Ani on nebude ve finále chybět. A 45.41 Katařan Femi Ogunode. I to je postupový čas. Takže hned 4 z tohoto posledního semifinálového běhu půjdou do finále. Mimohruje tak jak Rabah Youssef, tak Chris Brown z Baham. Germain González, Jonathan Borlé, Rondel Bartholomew a Femi Ogunode. Oscar Pistorius 46.19 na 8. místě. Tady ještě jednou detail toho doběhu.